Ale, no, ale dneska už moc se nezříte, nebo ani paní o to nestojí, abyste někam vyrážel do těch no ne, válek. Já už jako, bych řekl, že to jsem nechal těm mladším klukům. Jo, to chápu. A že prostě jsem si to už odjezdil. No ale fotíte v Česku taky? No, já. Pořád, jo? Teď dělám pár dobrých projektů. Jo? No a jak je to tady s projektama? Už jsou tady taky teda dobrý projekty. Dobrý, no, jako teď dělám, jako jsem součástí knihy o Národním divadle. Aha, teda, to je hezký. Bude v produkci. Tam, na to se těším. Baletky, znáš to. Tak to je na dlouho, ty baletky. No to je prostě... No, to je na dlouho. Co doma, paní, je ráda, že děláte baletky? Jo, jo, jo. Moje žena je mladší o 20 let a je jako je na koně. Jo. Je na koni? Ne, na koni, jako není nežálí. Jo, je, že je na koni, že se nebojí, že no, protože jako je mladá jedna... ještě, já jsem dědek už. Jo, no to také neříkejte zase, abyste si neublížil. Ale... Abych nespadl tady z těch skoro 20. Co? Ty nespadl náhle. No, ne, ale vy myslíte jako, že se nebojí, že byste nějak jako měl tolik energie, že byste měl na rozdávání. Jako. No, no pozor, ale... Nebyl byste první případ, kdy se to překvapivě stalo potom. Přesně tak. Nikdy ne. Kdyby. A vaše paní má i vztah k vašim fotografiím? Nechce mít. Nechce mít? Ne, už jako říkal, že jsem ti dala hodně času. Jo? Jako by ona dělala ty digitální files a takové věci, se o to starala. Aha. A teď už mě jenom nadává, že to dělala. Teď mám asistenta šikovného, který to dělá za mě. A vy to nemáte rád, jako hrabat se v tom, nebo tak? Ne. Já to vyfotím. A... Pak to jenom už i diriguju. Jo, to vás už nebaví, jako Photoshopy a tohle. Já jsem strávil 20 let v temný komoře. No, tak máte dost. Nadejchaný. Nadejchaný. No a když jako, je to vaše profese, jak to máte s focením? Fotí si fotograf, který je profesionál i soukromně? Jako? No jasně. Jo. A co? No nevím. Různě, no, jako co vidíte někdy, že někdy jedete někam. No tak to chápu, když někam jedete, nebo to, no, ale jestli... Proto, rodinu, pro... občas rodinu, že jako... Rodinu? No. Jo. No, jako... A tady, chtěl byste tady fotit něco, co jako nejde, nebo co je takový váš sen trošku, a je to nějak nedostupný? Hledám, já ten náměr hledám. Jo, to hledáte. No. Jako, že by to bylo něco... Já jsem hlavně fotil pro ten váš časopis. No tam jste fotil výborně. Což byl highlight vlastně tady v mýho... působení v Česku. To byl, no, ale tam Sanoma, která byla v krachu, to svedla na nás. Sodoma Gomora. Sodoma Gomora, že? A tam jste fotil krásně, jak je to na tom bylo vidět, že jo. No a třeba, jo, byste si chtěl podat ruku, tak pojďme. Já nevím, to vypadalo, no, že mi chcete podat ruku. Já si s váma rád podám, pro mě to če. Ale řekněte mě třeba, máte nějaké kritéria, když vám někdo hodnotí ty fotografie, znáte ano. To. Co si o tom tak myslíte? Máte někoho, na koho dáte, jako? Jo, jo, určitě. To je zajímavá otázka. No, no tak zatím přemýšlete, já vám naleju zatím. Jo, dobře, dobře. Vy máte takový divný... Co to je? Co to je? Tamhle to? No, no. Proč se ptáte? Vypadá to jinak než voda. Jestli to není náhodou nějaká... Jste závistivej, ne? To, že... Tak si to dejte. A to mi zachrání, jako jo. To vás si rovná na dlouho, no, ale, no. To... To vypadá, že to bude to samé, tak si ťukneme. Na zdraví. Na vaše. Cheers. Cheers. A by mohlo být dobře, kdyby tu nebyli ty lidi, co? Já se pamatuju, když se takhle smáli Fosbury mu, že skáče pozadu, a pak to začali všichni napodobat a za 2-3 roky uvidíte, na plesech, Pavlásek vedle Pavlásky. Pěkně s tou rožičkou, no. Nebo že Van Gogh taky byl nedoceněný za svého života a no. Potom vlastně najednou se ukázalo... Tak to je ale váš protipol, dojde, no. Vy jste oceněný hned z kraje života. No tak oceněný, jo, ale ještě se netančí všude jako já, to přijde. Jo, jo. Ale prosím vás, z hlediska třeba fyzické dispozice, neměl jste problém? Neměl. On je to namahavý, ne? Ne, opravdu neměl, to je právě zvláštní, že fakt neměl. Jako bych sáhne kam tak byste myšička. Prožil trošku euforický období, ne? Až. No, bylo to hezký, no, bylo to... No bylo a... Bylo to chodit do školky, Ruskou tancovat, no. Jo, a tančíte spolu ještě, bo ne, zvykem oni pak některý se tomu tanci začnou věnovat natrvalo, nebo tak skoro. Tancovali jsme zrovna minulý týden na plese televize, tam jsme tancovali. Jo. A tak samozřejmě jsem do toho vplul, jak ryba do vody. Vody, no.
To si tak, myslím, ani nemusíme říkat tady, že? Ne, to ne, tak to je tak osoby, vy prostě jinak tančit nemůžete, že? No ale jak se říká, překvapivý bylo, že mě za celou tu dobu, prostě až na to, ať na to nevypadám, tak já mám asi v sobě ukrytou nějakou kondici, o který nevím, protože mě nic nebolelo a nic se mi prostě, nic mi nebylo, nic se mi nestalo. A ono by bylo stejný překvapení, kdyby při tomhle druhu tanci jste byl nějak hodně grogy. To je právě tak zajímavý druh tance, že člověk neví, jestli jste pak unavený nebo osvěžený. Kolikrát ani sám jsem nevěděl, že to je tanec, teda to sám taky přiznám. Ne, ale je to každopádně něco, že všichni tančí a vidíte tamhle Pavlásek. No, tak je to samozřejmě. Je to prostě to... osobitý, to, po čem se tak všude volá, to by se to bylo. No, ale jinak vy pořád děláte své stand-upy, ne? Ano, no, furt vystupujeme, no, furt vystupujeme. A vy jste taky takový self-made man, co se vlastně udělal sám, že začal hrát bez škol a všech průprav, že jo? Ano, no. Ale bylo to proto, že jste si to jaksi koncepčně... Protože jsem to chtěl dělat, protože to bavilo, já jsem to odmala dělal, jsem odmala furt něco dělal, jsem si psal takový knížečky různý a dělal jsem doma představení, jsem dělal doma takový vystoupení, představení a hrál jsem něco, tak jsem to chtěl dělat, že vlastně dělám furt to, co jsem dělal, jsem byl malej. Knížku mám pro vás, já jsem vám to přines. Já... To jste zvládnul dobře, nebo to bylo nějak komplikovaný? To bylo jednoduchý, tak já mám knížky rád, odmala hodně čtu, studoval jsem knihovnickou školu a mám kamaráda Bohuše Vaňka Uvalskýho, tady je spisovatel a grafika, který se mnou dělal předtím ty předchozí dětské knížky, že mi dělal tu sazbu a tak, takže my spolu tak jako spolupracujeme, takže no, to bylo jednoduché všechno vyrobit. Se o to umíte postarat teda, jako no, o to vydání té knížky? To je velice jednoduché. Jo, jak? No, napíšete knížku, pak udělá sazbu, v mém případě ten Bohouš, korektor to zkontroluje, zavoláte do tiskárny, tam to vytisknou, a domluvíte se v distribuci a distribuce si to převezme a odveze to do knihkupectví. Tak akorát problém je, že pak musíte zaplatit za tu tiskárnu fakturu. A distribuce... To jsem ale taky zvládnu samozřejmě. No jo, a distribuce ta si to strhává z prodeje? Nebo taky musíte zaplatit? Distribuce to dostává z prodeje a pak vám pošlou část toho, dostanete vy. Jo. No tak to je dobrý, ne? Protože no, jsou černobílí, no. Je to tady i celobarevný. Jo, mně to přijde, jestli si nechcete po první knížce koupit vilu, no. Je tady, dobrý, to stále hodné. Já tady mám věnování, vůbec jsem se ani nevšiml, tak to děkuju moc krát. No. No. Tak to má větší cenu teď už. No, ale takže vy to máte koncepčně, ajťáka musíš nemilovat. A vy to ale píšete na komputeru, ne? Ano. Jo, to problém není. Ne, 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 já umím psát, já jsem dělal i reparát ze psaní na stroje kdysi. Jo, no vy vlastně máte knihovnickou školu, že vy k tomu máte blízko. No takže vy jste si koncepčně založil vydavatelství, tam byste mohl časem vydat i nějaký kurzy tance. Přemýšlel jsem o tom, uvidím, ale já zase trošku se bojím, že kdybych vydal kurzy tance, tak to asi bude velká kniha, bude tam i fotografická obrázky a bude stát okolo 400 a to už vám ji nebudu moc ukázat ani, protože to si na mě... To byste si na mě hnedka smlsnul. Jako. Lukáši, já myslím, že to říkáte jenom tady před lidma, ale že byste to cílil na 600. Možná, že jo, ale nezapomeňte, že jsem malej nakladatel, který vydá první knížku, když vydá velký nakladatel, který vydá třeba 100 knih ročně, tak třeba jednu knížku může dotovat z druhý a tak, ale no, když vydáte jednu knížku, tak potřebujete, aby ta jedna knížka na sebe vydělala. Že jo? Takže podle toho je určená ta cena, myslím si, že opravdu přehnaná není, že tak akorát na ty knížky. No a tak akorát je, ale já jsem čekal, že bude trošku po cenu, abyste se jaksi dostal na trh líp. No. Já a dělal jste tomu křest a takový ty promo? Dělal. Má to nějaký vliv na ten prodej, ten křest třeba? To nevím, myslím si, že, ale asi má, protože tam třeba někdo o tom pak napíše z toho nějakou reportáž. Se vůbec dozvědí, že to vyšlo, že? Když se dozvědí, tak proto se to dělá, no. Takže křest jsem dělal. Jo. A vydal jste ji taky elektronicky zároveň? Elektronicky samozřejmě, je to knižka Zdeníku Ejťáka, samozřejmě elektronická. Jo, a ta stojí kolik? Elektronická, tam ještě nemám cenu, ta ještě půjde... No tam není papír, totiž jsem vám chtěl připomenout. Ta půjde příští týden do té distribuce, já tam ještě tu cenu ještě nevím. Tak má to půjde za týden a ještě nevíte cenu? No nevím ještě, no. No tak plus minus, jak to typujete, no. Já se musím podívat, kolik stojí ty elektronické knížky všechny a proto se pak rozhodnu. Ale bude levnější než ta papírová samozřejmě. No to bych chtěl teda a tak mě tak to může být jedno. Tak asi rád na vás tak koukám teda. Ne, tak já můžu... Jsem tu podruhý, ale já vám ji asi vezmu a... Ne, ale já můžu být... A kupte si pak tu elektronickou, no.
Ne, já jsem to dostal, tak mě to může být jedno, ale tak si říkám, že jo, 245, to je to taková malá, no, 145 stran, jsou tam ilustrace málo, ne? No tak ona je docela čerstvá, teďko bude další a budete no. úplně nezávislý. No jestli tu knížku podle vás budu muset dávat tu další za 80 korun, tak už asi... Tak už asi další nebude. No, vy byste mohl napsat jednu knížku pro to, o tom, proč tohle stojí 245. Já bych, ne. Já bych mohl napsat jednu knížky odpovědi na otázky Jana Krause. No. Proč ta knížka stojí 245? 45, no. A já tam napíšu... by byly grafy, aby tam všechno rozpočítal a no. ukázal. A já napíšu vypočtil. Druhou o vás nepřímo a bude se to jmenovat Země vola dělat nebudeš. Takže... Já mám podezření, že i kdybyste to všechno měl, tak by vás to stejně prostě ta odpověď neuspokojila. A furt by se vám to nelíbilo. Co? No, že to stojí 245. No, je malá taková, už jsem si... Prostě... Pušte mi to. Hele. Ta knížka je 200, malá. No. Je malá. Je malá. Ale má tady na tý přebalu je takhle ten záhyb, to je ta klopa, to je velice pěkná. Tady je to... Celobarevný. Tam je červený titulek. Vevnitř je to taky celobarevný. To je ale několik barev, že jo? A ta knížka je malá, ale plná opravdu velice dobrýho textu. Takže ta cena, která je daná za tu knihu, odpovídá akorát tomu. Teď vám řeknu, jak tu cenu vidím já, jo. No tak takový polobrožovaný nějaký... Jo, tady kresbičky, to jsou ty dětský, co děláte, to jste vzal, co jste kreslil jako na škole, že jo? Vazba, no nic moc, to jsou dvě cesty vlakem a rozsype se to. No, tohle to tady flek, to tam vzniklo náhodou. No a barvy, jako jaký barvy? Jste říkal furt celobarevný, kde ty barvy máte? Máte na obalu, tam jste všude vy, no tak dobře. Čili, hele, pro mě 220, ať nežeru maximálně. Nemáte ještě jednu no, v pořádku nějakou? Já vám pošlu tu elektronickou. Ale jako přemýšlím, že pro vás ta elektronická bude za 320. Vás si tu cenu teda hezky napálím teda. Jo. Já to možná takhle udělám s tou další knížku, až budu v knihkupectví, tak tam bude 200, ta další taky, jestli bude taková, bude stát 245, tam bude napsáno 245 a pod tím bude pro Krause 380. A já napíšu, Pavlásek se chystá vydat knížku, těšíme se na cenu. My, co jsme zaplatili horentní sumu už minule, tentokrát voli dělat nebudeme. Vám to ukážu, jak to mám já, když přijdu do knihkupectví, jo? A vejdu a kratochvíl, to je krásný. To je machr, to je krásný. Tak to si vezmu. No. Ježišmarja. Ježišmarja. A říkám, pardon, paní prodavačka, to schodil na zem a říká, to je Pavlásek, nechte to ležet. No ne, tak. Já na to nevypadám, ale já mám trenéra. Jo. No, já to jsem zrovna k němu nechodil teda, jo, když jsem chodil na tu stádem, ale jinak já bych to jenom řekl, já chodím cvičit, mám toho trenéra, už asi 3 roky k němu chodím. Jitka Asterová mi ho doporučila, protože ona u něj dělá trenérský kurz na ty 4 lety a já jsem tam k němu začal chodit a musím říct, že já jsem vlastně asi jeho jediný klient za celou tu dobu, který za 4 roky cvičení se vůbec nezměnil. Musím říct, že on je velice klidný, on cvičí jogu a jezdí do Indie a tak se věnuje těm východním směrům. A medituje, ale myslím si, že tohle z toho už ho trošičku z klidu začíná jako vyvádět. Že... Padla kosa na kámen. No a dokonce i zkoušel třeba meditovat se mnou, já jsem zkoušel meditovat, ale já jsem zjistil, že nemůžu meditovat. On říkal, tak meditujte se a na nic nemyslete. A mně to nejde na nic myslet, já se bojím, že něco přestanu myslet, že umřu, jsem mu říkal. No. A nebo mi říkal, že abych si srovnal ty čakry v sobě. A já jsem mu říkal, no to teda v žádném případě, já ty čakry v sobě mám rozhozený, to já o sobě vím. Já mám třeba jednu čakru takhle, druhou takhle, jo. A takhle jsou tam přiházím do sebe narážej, no, ale držej. Držej, no. A to mě drží při životě, kdybych se je srovnal, tak se rozpadnou a je po mně, že? No, každý si má čakry srovnat, jak potřebuje, ne?
No, já je mám no, takové vyrobené. Vy jste vlastně na to byl vybavený, dobře. Ta partnerka vám vyhovovala? No, ta byla výborná, Lucka. To byla, ona hlavně, že ona hodně pracuje s dětma. Jo, a hodně cvičí děti a trénuje děti, takže pro ní to vlastně, když se že dostala mě, pro ní to bylo... A jako normální děti? No, jako normální malí děti. Malí děti. No, tak ona to byla zvyklá, teď dostala taky větší a tak byla pořád. Ona mi říkala, jak mluví na ty děti, tak mluvila na mě. Mi říkala pejsánku třeba a udělí to... takhle nožičkou. A... Prosím vás, no, to musel být krásný, no, ne? Tak... Ona možná se dívá v televizi jenom na vás. Ano, možná, a to mě potěšilo. Tak, a, no chápu, inteligentní divák to vždycky potěší, že jo? Objektivní a inteligentní. No tak jako samozřejmě, že divák, který má určitý vkus a... Cit taky pro... Cit pro umění. Trošku se v tom tanci vyzná, viděl to už. Tak, tak samozřejmě to ocení dokázal, že jo? To je samozřejmě jasný. No ale a na to já řeknu... Ale... Můžu to jí reklamovat? A na to já řeknu... Hele, už se nenarovná. Ono, levnější papír není asi, že? To je, tak pozor, tak jo, ještě pozor. Jednou. Tak. Ta kniha stojí 245 korun. No. Má celobarevnou obálku, celobarevný zadek, klopy. Je brožovaná, což je z toho důvodu, furt protože... Furt klopama nedělejte, to vzniklo, protože co s tím tam, s tím papírem? Je brožovaná, protože já mám rád paperbacky. Jo. Má to formát klasického amerického paperbacku. Paperbacku do kapsy, což je prostě taková frajeřina, máte knížku nějakou prostě, že dobrou samozřejmě a můžete si číst a strčit to do kapsy. No. Tady máte celobarevný, vy furt ukazujete celobarevný ten červený obrázek. Titulek a říkáte plná barva. Tady je obrázek. No. Červeno-bílej. No. Tady ve prostě je taky obrázek. A... No. No já jsem ji viděl už, já ji mám přečtenou za tu dobu, co jste tady. A ta... A... No, pozor, je, pozor, tady je, kaseta, je tam i obsah. Jo, na konci. Celý knihy a no. Ta vazba... No už se sype, no. Ta, no to je lepší, to není úplně brožovaná, ale tady vidíte trošičku, možná se na to musíte si podívat. Vy tomu, no, už se to páře, půjce se to rozlamuje, to je trošičku svázaný, to je totiž V4, to je lepší než obyčejná brožovaná, která je třeba tady. Tady třeba je obyčejná brožovaná. Takže si myslím, že těch 245 korun možná je to i málo. 245, hele. No, hejte to už nezachráníte. No ne, ale když mi takhle, jako to znamená, já když večer dočtu, tak pak ještě chvíli budu takhle, jako... Prostě vaše knížka, když večer si budu číst, pak to, a pak si dožehlím, jako aby... Promiňte za 245 tohle. Můžu si to počít. Ta klopa, jak tomu říkáte. Si... No ale ono, věnovat se tomu je jedna věc, jak známe tady s Lukášem, ale výsledek pak může být... Vy asi nesketujete, Lukáši, že ne? Tak taky jsem to zkoušel. No. Ale nebyl jsem třetí nejlepší. Ne, ale pokoušet se o to, ale musí k tomu být určitá dispozice, ne? Mm. Nebo je tam něco s tou kapelou, to se nejde domluvit tady, budu to dělat takhle a vy budete hrát takhle. Tak to je normálně solo, tam se odspívá téma s textem a potom... A pak je solo. A potom je solo. A buď si ho dám prvá, ale to už já si odšéfujem, že teraz jdem já, ukážem teraz ty půjdeš a tak dále. No to vždycky je v jazzu, jako... ale tam je vždycky to pořadí. Prosím vás, no, pak... Nejenom ženy, některý třeba moderátoři jsou krutí. Ale vůči dobrým knihám. Já jsem chtěl říct v zemi, kde si každý bůl hraje na spisovatele. Tady můžeme psát všichni, znáte to. Ne, ale pak mě zaujalo, že kromě toho, že zpíváte, ho i učíte, že jo? Ano. Dá se to učit? Ne. Nedá. Ne. Tak proč to děláte? No tak, lebo chcem predať nějaké svoje zkušenosti. Ale těm lidem, co o to stojí, ano. Nebo mají o to zájem. Ano, ano. To je velmi potom příjemné pre mňa, keď ti ľudia chcú. Stalo sa mi aj, že som musela, a to ma nebaví. Jak musela? No, že ako ten, oni tam boli na tej škole, a, ale trebárs ich zase až tak nezaujímalo to, čo ja im chcem dať, alebo si mysleli, že to všetko už vedia a že sú majstri sveta. Aha. Ale to je v poriadku. To je ako... Kapr na 5 kilo se počítá. Nad 5 kilo. A ten do 5?
toho pustíme, my všetky pustíme, ale ten se nepočítá na váhu. No ale no. Když je vás tam tolik družstev, tak to si tam ty ryby s váma užijou teda za ty závody. Bohužel. Že jo? Mm. To pak jsou všechny jako... No, chudinky jsou to. Když jim hodíte krmení, tak ho dva dny nechaj, ne? Ne. Dva, než se zahojí. Po těch jako. Závodoch určitě, protože tam je to velmi vykrmené. Že by to člověk zmáčkal, samo by to jo? Ne, wow, nerobí. A samo by to cítilo tak ty ryby na vlasti a... To ano, na to no. Jsou ty pípáky, také hlásiče. Aha, jo. To jde cez ten silon, vy si sedíte, alebo jste v biváku, ležíte v noci. Jo, a ono vám to pípá, že ryba se chytla. Ano, začne pípat, že ryba to ťahá. Tak vy přijdete v kludě, už dneska se nemusí utěkat k tomu. Přijdete v kludě si to takto zdvihnete a víte, že tu rybu už tam máte. Jo, ale potom ještě ne... je umění to vytáhnout až na breh. No to ta je, ryba to... bojuje a může se vyháknout. No, ona bojuje, no, a ten kapr je těžký, takže on... No, a pak se urve taky někdy, no, že no a to je v prdeli potom, to je strašné. I z vlasce. No. A...